Kontroverzní téma ovoce a agama. Máme v podstatě dva tábory. Chovatelé, kteří ovoce zásadně nikdy nedávají, a chovatele, kteří občas ovoce dají. Ty už dávno víš, do které kategorie patřím já. Já nemám problém výjimečně agamám vhodné ovoce jako třeba jahody, maliny či borůvky podat, ale jen v malé míře jako zpestření. Ať z toho života taky něco mají. Netrpte ale utkvělou představou, že jim dám celou misku borůvek a že je takto ládují každý den. Ovoce je většinou sezónní záležitost a my právě dostali výborné domácí borůvky od babičky a samozřejmě svůj malý příděl dostanou i agamy a šváby, ale to babičce neříkáme. Domácí je prostě domácí, chápeš? Klidně si dej tu práci a pobav se někdy s Australanem, co jim kradu agamy ze zahrádky a asi se budeš dost divit. Ostatně, zkus takové divoké agamy říct. Ale, co tady děláš? Hele, to bys jíst ale neměla. Tak, teď tě tady chytnu do ruky a hezky tě odnesu pryč. Kdo by měl tu odvahu?